To je příběh narozený mezi krumpáčem a lopatou archeologů. Na dolním toku řeky Moravy lid slovanský, vedený Mojmírem, zbudoval pevnost zvanou Velehrad. Nitranský kníže Pribina stál v cestě úmyslům Mojmírovým. Leč Rostislav, povstav proti knížeti, vyhnal ho a připojil další země. Skrotiv nepřátele vnitřní, ubránil říši mečem proti vnějšímu. Přemýšleje, jak by učinil svou vládu pevnější, obrátil oči k Byzanci a pozval odtud Cyrila a Metoděje, muže moudré, aby učili jeho lid víře. Leč ani Rostislav nepanoval do smrti a žezla se zmocnil svatopluk. Kníže obmyslné, panovník silný, strašný, nad nepřáteli vždy vítězný. Staří letopisci praví, že k stáru svatopluk povolal své tři syny, dal jim lámat svazek prutů a pak každý z těch prutů zvlášť. A vypráví se, že synové neposlechli rady otce svého a nesvorností ztroskotali říši. Leč staří letopisci byli stejní baječi jako moderní. Neměl svatopluk syny tři, nýbrž čtyři. O čtvrtém se v kronikách mlčí, neboť byl chlapec ducha mdlého. Thank you.
Thank you.
To byl konec říše Velkomoravské.